Let's go to a place where everything is made of blocks, where the only limit is your imagination. No one can tell you what you can or cannot do, with no rules to follow. This adventure, it's up to you. Takže zdravím vás, dámy a pánové, a vítám vás již u třetího dílu z naší Minecraft Let's Play série. Jsem tam, kde jsme minule skončili. Doufám, že ty videa předchozí mají nějaký úspěch, nebo aspoň něco. Ale jinak, já jsem se na to dneska mega těšil, chci začít zase hrát, hrozně mě to baví. Doufám, že vy jste se těšili taky na tenhle díl. A můžeme jít asi rovnou na to, já to nebudu nějak zdržovat. Minule jsme skončili, že jsme tady kopali ten obsidian. Já ještě asi si nakopu nějaký, protože ho budu potřebovat něco kolem 25, abych měl i na enchanting. Tady to si můžeme vzít. A kdo určitě neviděl minulý díl, tak se koukněte, protože to bylo hodně zajímavý, našli jsme tam spoustu diamantů. Ještě tady 8 diamantů mám a dneska budeme potřebovat ještě další diamanty, protože bych chtěl jít příště už do Netheru. Takže dneska se tak nějak jakoby připravíme na to a uvidíme, jak to půjde. Já doufám, že nespadnu do lávy. Pohoda. A doufám, že ještě teda najdeme aspoň nějaký ty diamanty, no. V nejhorším zkusíme nějaký branch mine. Tady. Zkusíme nějaký branch mine, protože vždycky, že jo, prostě na nejmenší úrovni je, že jo, nejvíc diamantů, což je minus 59, pokud o tom nevíte. Já doufám, že se máte dobře, protože já se mám hodně dobře, hrozně jsem se na to těšil. Dneska, když jsem šel domů ze školy, tak jsem se úplně chtěl hrozně zahrát a natočit vám to, takže doufám, že vás to baví. A jedeme dál, no. Takže dneska určitě bych chtěl full diamond chestplate. A tohle už máme 21 obsidiánů, tak já ještě něco vezmu. A hele, vezmu 25 obsidiánů, víc určitě potřeba nebudem. Kopu ještě obsidián, aby jsme se pak vrátili z Netheru, protože ten portál nebudu chtít hledat, takže bych si udělal jako novej, že jo. A jinak zatím super, no. Máme ten luk, akorát nemáme nějaký šípy, no. A máme skoro 20. level. Jinak v minulém díle to bylo teda hodně napínavý. Určitě se podívejte. Trošku jsem se bál, že tam umřu, ale nakonec jsem to nějak jako dal, takže to bylo jako v pohodě. Hele, 25. To by nám mělo stačit, já nevím, jak se... Jo, takhle na enchanting, jo, tak to je v pohodě, to nám bude stačit. Tak. Jo, to jsem se chtěl jenom podívat. A asi bych možná zkusil takovou jinou možná cestou najít ty diamanty, že bychom zkusili teď branch mine. To možná nemuselo být špatný, jakoby. Hele, tady se nám bude hodit, nebo máme ten, nemáme flint. Bude se nám hodit ten. Flint, takže ten potřebuju. Doufám, že mi nějaký dropne. Jo, dobrý. Tak, tohle to potřeba nebudu. A zároveň ten branch mine je dobrý, že budu mít nějaký bloky aspoň. Budu mít nějaký bloky do... Počkej, já se podívám, na kolikátý jsem úrovni. OK, minus 59. Jsem tady budu kopat teď. Budu kopat nějakou chodbu, aspoň dáme takový menší pokec, natěžíme nějaký bloky. Takže dneska to nebude tolik o tom prozkoumávání, ale hlavně získat ty diamanty. Protože ještě jich budeme potřebovat trošičku, ale myslím si, že jinak bychom se dneska mohli připravit, enchantovat si, jestli je najdeme ty diamanty za chvilku. OK, tady je láva. No tak já půjdu na druhou stranu, no. Jsem myslel, že... Hele, děláme to i kvůli tomu, že budeme mít bloky, takže jakoby proč ne.
Já si jenom zase vytřídím inventář, protože mám asi jakoby docela dost nějakých blbostí. Tohle fakt jako nebudu, šípy si nechám, ty se hodí. Tohle to nebudu potřebovat, tohle to asi budu potřebovat. OK lidi, už pokračujeme. Tak, já jsem tady viděl lávu teď. Omlouvám se za menší střih, jenom jsem musel někam doběhnout, protože to spěchalo, ale už jsem zpátky. A je tady asi nějaká jeskyně, vedlo to do nějaký jeskyně. Ale mohli bychom to jako prozkoumat, veď. Na, skeleton, kámo. Jo, a... No, v pohodě. Máme dobrý vybavení, jako, takže v pohodě. Tak já se tady vystavím. A nebudou tady někde... Jo, tady jsem kopal, jo, to je tady, aha. Pohodička. Tak, kde jsme? Minus 58. A pokračujeme normálně dál rovně. Třeba najdeme nějaký diamanty, no. Je to teda jako méně zábavné, ale tak aspoň si můžeme pokecat, od toho je, že jo, let's play. A příště už bych fakt chtěl jít do toho nedru, no. Teď bych se chtěl nějak vybavit. A doufám, že najdeme Fortressu třeba rychle. A myslím si, že to nebude tak těžký, když si nastavíme jako dobrý čanky a... Hele, redstone fakt nechci, jako kámo. Redstone nechci vůbec, jako. Tak pojď nějaký dia, kámo, dej mi nějaký dia. Já to tady možná když tak stříhnu a ozvu se vám, až nějaký najdu, protože tady žádné nejsou, jako, nebo nevím. OK, tady jsou silverfishky. Jo, tady je nějaký takovej ty kameny, ne? Jak tam jsou ty silverfishky? Mám 6 steaků, kámo, není to moc. To není moc dobrý. Hele, yes, kámo, zrovna... No tak kámo, tak to je krása. Kolik? Kámo, jenom jeden? Hele, 2. 2 diamanty, nebude jich víc. Ne, byly jenom 2, no. Tak 2 diamanty. Máme 10 diamantů. Ne, je to nějaká jeskyně. Asi. Jo, je tady nějaká jeskyně, tak dobrý. Yes, tak jsme našli nějakou jeskyni. Počkej. Postaví si tam ten blok? Jo, dobrý. Máme nakopan nějaký bloky teda. To je dobrý. Já tady ještě vyházím ty blbosti. Redstone určitě nebudu potřebovat jako. Tohle si zatím nechám, tohle určitě. Takhle si poskládám ty bloky. To maso si nechám. No a asi jdem, nebo vede to někam. Jo, tady je ten biom, aha. To není ale tento Hordna, ne? No jako, nebo jako je, ale není to jako to město, ne, doufám. Uděláme si takhle chestplate a zbývá nám, tohle už potřebovat nebudem. A zbývá nám, já nevím, já bych si udělal, že jo zlatý boty do nedru. Děláme si zlatý boty, teď si ještě brát nebudem. Tohle si dej do ruky. A ještě bych chtěl najít, kolik potřebuji diamantů, ještě pár, že jo. Hele, kopeme se nahoru asi, bych to viděl. Kámo, jeskyně, nice. Jak je to velký. Ok, něco tady máme. Kdo ví, kde jsme. Možná jsme v té jeskyni, kterou jsme předtím našli. Možná, že to je jiná. Teď nevím teda. Tak já tohle z toho všechno vytěžím, protože se mi bude hodit. Teď budu brát i to zlato. A co, nejsou tady někde schované diamanty? A tady mi přijde, jako kdybych už byl jednou. Yes, hele kámo. My o vlku a vlk za humny. Říkám, ty diamanty už mi jako jeden, jo. Ne, hele, kámo, tak to je dobrý. Yes. No, tak to máme 7, kámo, máme na kalhoty.
Máme na kalhoty a ještě 2 diamanty. A budu mít všechno, co chci, kámo. Všechno. Nevím, jestli budu chtít to. Počkej, půjdu tam dolů. Ok, no můžu se tam jít podívat, jo, ale bacha, ať nespadnu do té lávy. No, to nic není. Hele, jako opravdu mě ten Minecraft baví, jako to je úplně super. Jak je to teď taky jednoduchý, jakoby. Jak můžete mít jako dobrý věci doslova jako hned. To je hodně hustý, jako. Tak, bude tady něco já se vrátím. A půjdeme ještě do té větší caveky, jak tam byla, no. Tak tohle já zničím, takhle, super. Goldy, ok, nice. Hele, tamhle jsou taky diamanty, kámo, yes. Další diamanty. To je taky asi velký, možná. Ne, skeleton. Kámo, já se tady normálně zastavím takhle. Ať sem nikdo nemůže. Dobrý. Tak. Diamanty pěkně, jenom 2, takhle. No, tak to asi tady víc jich nebude. Hele, ale teď asi máme všechno, myslím. Si uděláme kalhoty a yes, máme asi všechny diamanty. Mám full diamond. Tohle můžu vyhodit. Kámo, kde je ten skeleton? Teď nevím vůbec, odkud mě hitnul, jo, ale... Je to docela nebezpečný teda, jako. Kámo, já vím, že tady byl někde ten creeper, jo. Jo, oni jsou tady, aha. Kámo, tak teď jsem se málem posral. Dobrý, pokračujeme, kámo, máme full dia. Super, máme full dia, kámo, a jedem. Tamhle, hele, vidím ještě goldy a... tady jsou goldy. Tak ty mi taky dej, ty budu potřebovat. Kámo, proč nemám ty bloky v ruce, abych náhodou, kdybych někde to... Hele, má cenu tam chodit dolů, asi ne, jako nechce se mi to tam... Jsou takový malý pro hlubně. Jo, tohle asi ne. Dobrý, no, já se jdu podívat. Já se tady jdu... skeleton. Kámo, na mě nemáš teď už mám tak dobrý věci, že už, kámo... Že jako... Hele! Diamanty, to je zase všechno, OK. To je asi všechno. No a hele, já bych šel asi pomalu na povrch. Kámo, tady je to město, ne? Kámo, já to nechci jít teď prozkoumávat. Hele, lapis, ten si ještě vezmu. Tam nahoře jsem ho viděl taky, tak to si ještě vezmu. Tam jsou diamanty, nejsou? Ne, to se mi zdálo. Dobrý, hele jo, tak mi to takhle stačí. Já doufám, že budu mít, hele, máme hodně těch goldů taky, takže to je super. Tady opět diamanty, kámo, tak vemu je, víš co? Jo, tady bude asi víc možná. Tak, rychle, jde po mně nějaký šivák. A ještě asi, jo, to je tenhle. Dobrý. Tak, goldy vezmeme ještě. Kámo, teď ke konci toho dílu to začalo být hodně dobrý. Máme všechny věci, které jsme chtěli. Můžu tam skočit. Hele, goldů máme dost. To je hodně super. Nemáme jídlo. To je to hlavní, co budeme jako teď potřebovat asi. Kámo, já ještě tady nafarmím ty goldy. Tak. Možná tato epizoda bude trošku delší, než jsem původně chtěl, ale já ji když tak trošku stříhnu a vystříhnu nějaký části, třeba tamto, jak jsme... jo, železobrát už nebudu. Tamto, jak jsme tam dělali ten branch mine, protože tam jsme toho moc nenašli, jako byly tam diamanty, ale tohle je mnohem lepší. Je vidět, že takhle to prozkoumávat je jako... Hej, on trefil toho netopíra, kámo. Tak to jak je lucky, kámo.
Kámo, ten meč dává mega perdy, jako když dáte ten critical. Tak pojď. Ty jsi poslední, myslím. Tak. Vezmu ještě ty goldy. Já tuhle epizodu určitě sestříhám, aby to nebylo tak dlouhý. Hele, iron můžem vzít taky. Tyhle blbosti vyházím. To se mi myslím bude hodit. Hele, tohle už potřebovat nebudeme. Tak. No. Ale to železo taky už nebudu brát. To je hrozně to. Kam, ale máme full diamond a ještě bych si mohl tady udělat sekerku, jo. Já nevím, tady je ještě, hele, opuštěný důl, má tam cenu vůbec chodit? Jakoby. Má to vůbec cenu? Kámo, tak to si děláš srandu, já řeknu, jestli to má cenu a oni jsou tady diamanty, no tak to má rozhodně cenu. Kámo, doufám, že tady nebude creeper nějaký nebo něco takového. Jako nerad bych. Mít, abych, kámo, to. Dobrý, půl třeba sem. Nechci vás ani vidět, dobrý. Tak, jdem se kopat nahoru. No, už jsem na povrchu, si myslím. Jo, no a je noc. A slyším ovce, tak to je úplně super. Jo, tady jsou ovce. Tak, jedna ovečka. Třeba tohle si vezmu. Tak. Hele, ale já mám tu mrkev. Já bych si mohl vlastně udělat jídlo vlastně jako z těch mrkví, že jo. No, mám i kosti, 17 kostí, takže uděláme bone meal a budeme mít jídla jako dost, no. Tak. Je tady někde sugarcane, ten taky budu totiž potřebovat. Tam ho nikde nevidím. Kámo, tamhle jsem se někde spawnul, ne? Přece, v prvním díle. Ajajaj, teď po mně jde, vole, tak. Jde po mně ten malej zombík. To nechceš mít za zádama. Ale tady je další ovce. A ono tady je nějaký jídlo, takže super. Já si udělám postel. Slyším zombíka. Dobrý. Další? Ne, dobrý. Tak jdeme spát. A ne, ke mně běží ten malý hajzlík, já ho tam vidím. Kde jsi? Kde jsi? No dobrý, no tak teď jsem začal hořet. Dobrý. A já bych mohl udělat vlastně... To mě napadá docela dobrá věc, jako. Kolik toho mám, jako. Takový kraviny u sebe ještě mám. Tak udělám si bone meal. Taková. Jo, prosím tě. Ne, ty vole, ne, do prdele mě. Tak kámo, tak to si děláš prdel, ne. Kámo, já měl v ruce tu mrkev a já kliknul na to prase, no tak nemáme mrkev, nic. No, takže jídlo budu muset ještě natryhardit, no. Tak to mi moc nevyšlo. Já myslel, že bychom si udělali víc jako jídla, víš co, ale... Nic, no. Jestli lidi vidím sugarcane, tak pro ten doběhnu. Kámo, yes, sugarcane. Jsem za ním mega moc rád. Tohle fakt nebudu potřebovat uhlí už. Sugarcane ten si vezmu, že jo, ten se bude hodit na... No, prostě na enchanting. A jdeme se enchantovat, tyjo. Takže... já si udělám teda takhle papír. Kůži máme, takže budeme mít na knížku. To je dobrý. Takhle knížka. Takhle a takhle, yes.
Tak, vypečeme si ještě, tohle jsem nechtěl, vypečeme si tady to zlato. Tak. Házíme si tam takhle to zlato, dobrý. Já ještě vyházím prostě zbytky, co teď už nebudu fakt jako potřebovat, protože nechci... Na co mám ty 3 ty? To tak jako nepotřebuji. Tak, takhle. A lidi, můžeme se enchantovat, tyjo. Lapis mám, takže na helmu si, dáme si prostě nějaký, já bych v nejlepším chtěl protection, tyjo. Protection 1, nice, tu si tam dám. Tak, protection 1 taky, proč ne, že jo? Aqua Infinity, ne, protection 1. A na boty, protection 1, že jo? Tak, máme full takhle protection 1. Udělám si lepší ten. Kam sweeping edge je tady. A na krumpáč. Efficiency 1. Unbreaking 1 mi spadlo, to je dobrý. A dáme si sharpness 1. Yes. Tak jo lidi, já se tady s váma tímto loučím. Jsme úplně full enchantovaný. Máme enchantovaný meč, jsme úplně připravený. Tahle epizoda byla úplně bombová. A jsme připraveni na draka do Nedru. Tak jo, já se tady s váma tím loučím. Určitě budu mega moc rád, když dáte palec nahoru, ať vidím ohlasy na to. Mějte se a ahoj!